Seškrtání státní podpory stavebního spoření není jisté. Opozice chce podat ústavní stížnost. Tvrdí, že sebrat podporu i těm, co si už spoří a nemohou tak spoření zrušit, jinak by přišli o část peněz, je nelegální. Omezení by se mělo týkat jen nových smluv. Úspory ze škrtnuté státní podpory stavebního spoření rozpočtu v příštím roce nepomůžou. Je to samozřejmě trošku překvapivé v tom smyslu, že vláda navrhla to snížení o 2 miliardy, ale to se projeví až rok potom, protože se to platí zpětně, takže příští rok je to ještě ta nesnížená částka. Jenže teď není vůbec jisté, zda to nebude ještě později. Stojí za to, aby ústavní soudce k těmto procesům, které tady vláda opakovaně přes sněmovnu řeší, to znamená nepřímé retroaktivity, tak aby se k tomu vyjádřil. Opozici vadí, že se omezení týká i stávajících smluv, na kterých musí lidé 6 let spořit, jinak přijdou o veškerou podporu. Z toho nemůžeme odejít, ale stát může jednorázově snížit ten příspěvek o polovinu. Stížnost chce opozice podat i hned poté, co bude definitivně schválený úsporný balíček. Do roku 2003 dostávali lidé maximální roční podporu na stavební spoření 4,5 tisíce korun. Pak dotace klesla na 3 tisíce a od roku 2011 se snížila na 2 tisíce korun. Od příštího roku by to měla být jen tisícovka. Ústavní soud už snahu o omezení podpory překazil před lety. Tehdy mu ale vadilo, že změna byla přijata ve stavu legislativní nouze. Zástupci vlády nechtějí předjímat šance. Jak si ale rýpnul například poslanec Jiří Havránek z ODS, opozice si dělá z ústavního soudu třetí komoru parlamentu. Naráží tak třeba na snahu omezit valorizaci důchodů, kterou opozice rovněž napadla u ústavního soudu. Petra Jaroměřská, CNN Prima News.